Byl kolem zadu. Prdele, strany. Jdu to ještě tak auto. To je jenom voda. Voda. Z výšky, ale toto jako tak rychle sklesal. Ty jo, už jsem zas prdeli, já jsem to nevychl. Přistávají. Sopeček bojí, aby to neodřelo o zem. Do prdele, já nemám ty záběry, já jsem se to ještě udělá, ty výkruty. Ještě... Sakra. Kde je ten druhý kolega? Ten je hned vzadu. Dobrý. Máte, nejsem na pochod na pochod. Viděl tu spirálu, jsme tady byli pro...